Jmenuji se Karel Podzimek, je mi 57 let a na Znojemsku žiju skoro celý život. Znojemsko je pro mě srdeční záležitost, nádherné scenérie a nádherní lidé. Pracovití, šikovní, žijí tady rád a je mi tady dobře. Já jsem člověk mnoha profesí. Za prvé jsem porodník, gynekolog, chovatel, pěstitel, zahradník, doufám, že dobrý manžel, no a mám rád lidi. Běhám pravidelně 10-15 km ob den, do toho nějaký kolo, plavání. Jak jsem si taky zvolil jako způsob kampaně do Senátu. Rozhodl jsem se uběhnout vzdálenost 210 km z Znojma Praha po znojemském okrese. Během svého běhu se zastavuji v jednotlivých vesnicích, kde se potkávám s lidma, pohovoříme a v podstatě se mapuji celý okres, čím bych mohl jednou prospět, co který region potřebuje, co je dobrý udělat pro ty lidi. Bavíme se skutečně o čemkoliv a moc se mi to líbí a užívám si to. To byla šťastná volba ODSky, že zvolila za kandidáta pana doktora Podzimka a věřím tomu, že má velkou šanci v senátních volbách uspět. Násada je obrovská, už to začíná pomalečku dozrávat. Už to chytá cukr, nějaká kyselinka tam ještě je, ale myslím si, že letosní úroda letošní bude fantastická. Nejsem popíječ vína, jsem konzument a hlavně ochutnávač. Baví mě navštěvovat sklepy, ochutnávat vzorky, potkávat se s lidma, s takovýma hodnýma, jako je František. A ty vína skutečně poslední dobou se strašně zkvalitnili. A je škoda, že propagace těch našich vín je trošičku horší, nebo myslím si, že by mohla být lepší. A vinařství a zemědělství a masokombinátní průmysl a zpracování vůbec potravin, českých potravin, to by se mělo víc propagovat. Proč vlastně lékař Karel Podzimek, jehož oborem je porodnictví a gynekologie, kandiduje v Římu do Senátu? Poslední dobou se mi zdá, že se v tomhle státě stále jenom něco zakazuje, omezuje, brání se podnikání. Šikovní lidi by chtěli podnikat, ale je to stále horší a horší. A tak jsem se rozhodl, že tu kandidaturu vezmu. A poslední kapkou, která byla, že jsem se rozhodl, byla ta, že mám malou vnučku a najednou jsem si uvědomil, že pokud se něco nezmění, tak oni na to strašně doplatí, na tu naši současnou politiku, protože to zadlužování jde obrovským krokem dopředu, se zadlužuje a nikdo nemyslí na to, co bude za 10 roků, za 20, za 30, ale ta ekonomika jednou to neutáhne, to ten stát. Pokud voliči pošlou oblíbeného lékaře Karla Podzimka v říjnu do Senátu, rád by pak nadále pečoval o své pacientky. V současnosti má ordinaci ve Znojmě Příměticích a za svými klientkami dojíždí i do dalších obcí na Znojemsku. Do Senátu jde s tím, aby nabídl alternativu vůči levicové většině. Chce především prosazovat zdravý rozum v politice. Senátor si myslím je taková morální pojistka celého toho parlamentního systému. Senátor se podílí na tvorbě zákonů České republiky a senátor by měl vytvářet takový zákony, které lidem neškodí, které lidi neomezují a to je asi tak můj cíl, zkrátka pomáhat těm lidem, aby se jim dobře žilo, aby je stát neomezoval, aby se dobře podnikalo a zkrátka chtěl bych svůj díl práce přinést i v tom, že ty zákony, které se budou tvořit a schvalovat, budou pro lidi, ne proti lidem.